Vítám vás u další epizody z naší série Planet Zoo z modu Výzva. Díky vám všem za podporu, díky za ohlasy, za lajky, za komentáře, za připomínky. Hrozně moc si toho vážím a proto jsem tady s další epizodou. Co máme v této epizodě, co musíme stihnout, tak máme tady furt nějaké resty, které jsme vlastně v té minulé epizodě nebo v těch minulých epizodách nezvládli. Jednak to je, opravdu píšeme mě to do těch komentů, musíme dodělat výběh pro toho lva, protože tam nám to pořád stále chybí. Máme tam připravený ten výběh, napřed jsem si myslel, že pro ty šimpanzi, ale nakonec jsem se rozhodl, že by to tady ta druhá část toho pavilonu mohla být pro tu gorilu, kterou máme vlastně už tady v obchodním středisku. Teda máme samce gorily nížiné a stále se koukám, jestli se tady v obchodním středisku neobjeví samice a neobjevuje se, ale jsou tady ti vlci, ty bychom potom taky mohli příště udělat, ale teď se tím nezatěžujeme. Takže pojďme se podívat, jestli tady náhodou není ta gorila nížina a co bychom potřebovali taky samozřejmě, tak je teda lev. A tam jsme to trošku, tam jsem to trošku nezvládl. Gorila tady není, ale tady taky není. No. Ten lev je trošku problémek, takže doděláme, napřed si dáme sem tu gorilu a pak doděláme toho lva. Tak a to by mělo pro tuto epizodu stačit a jinak připravujeme potom velký pavilon pro slony, což se pojďme podívat, to mě připomíná, chci se podívat, jestli tady není slon. Jsou tady sloní indičtí, já bych chtěl toho slona afrického, který by byl určitě zajímavější, protože by se nám potom hodil víc do zoologické zahrady. Já koukám, že tady momentálně není ani ten slon. I toho slona bychom samozřejmě chtěli. No a my si pojďme tady postavit výběh, bariéru pro tu gorilu nížinou. A tak. Ježišmarja, to je moc velký, takže dáme 8. Jinak vidíte, já jsem myslím ještě nedal do workshopu tady ten pavilon, takže jak ho teďka dodělám, tak ho tam několikrát dám, jednak ho tam dám s těmi výběhy, jednak bez výběhu a kdo máte hru Planet Zoo, tak si potom můžete stáhnout do svého workshopu tady ty pavilony a použít je ve své zoologické zahradě. Odkaz na workshop s těma mýma výtvorama najdete v popisku pod videem. Tak, kaž tady budeme pokračovat tady, takže určitě můžete zkoušet, můžete stavět, můžete experimentovat s těmato výběhama, zařízeníma, budovama, nějaký se tam snažím dávat a co jsem ještě nedal, tak tam samozřejmě přidám. Tak, tady takhle, jo, tady půjdeme vlastně, dobře, tak tady budeme muset jít a můžeme jít klidně tady venkem. To se vůbec nic neděje, jenom nám to bude počítat vlastně ještě větší plochu, takže to máme a teďka musíme udělat vchod, který samozřejmě uděláme úplně stejně, jak tady pro ty orangutány vedle. Zkusíme to vměstnat tady do této části, tak toto posuneme, tak takhle. To je vončo, vezmeme dvířka a koukám, že nám to sem nepůjde dát. Proč nám to sem nepůjde dát? No. Možná uděláme teda něco jiného, bariérku, posuneme to malinko dozadu, takže to je skvělý a tady to pak budeme muset dodělat, ale on to momentálně ten zaměstnanec přende. V tom bych neviděl nějaký zásadní problém, takže přineste nám sem kluci tu gorilu nížinou, přineste ju sem. A my si tady pro tu gorilu uděláme hnedka takovej přelez, aby mohla přelézt tady do té části. Já nevím, jestli ona by to zvládla přes toto, ale myslím si, že ne. Myslím si, že ne, že prostě holty budeme muset trošičku pomoct a pomůžeme jim tady tímto. Takže dáme to sem, otočíme, hops, lups, lups, tak, to je vončo, o, skvělý, tak,
jedna, skopírujeme, dáme to tady, ať má pěkně gorilka jak vylézt. Tak dáme to i tady na druhou stranu, ať si může pěkně slézt. Tak, takhle je skvělý. No, tak to bychom měli, já jsem si myslel, že to bude složitější. A ještě potřebujeme, aby nám sem teda ty gorily donesly. To je jedna věc. A druhá věc, tady to zase celý dáme dolů. Jo, počkej, jo, tady to máme, takže napřed postavíme cestu, pak to trošku poskládáme dolů. Cesta je šestka. Jo. A myslím si, že je, vidím, že je pětka. Tak, hops. A budem to dávat tady takhle. 11 zvířat, nebo máme tady nějakých 11 problémů. Hele, tady nám ta pralesnička strašná nějakým způsobem hladoví. Zobrazit. Tady chceme, abyste tam přivolali ošetřovatele. Tak, skvělý. No a my můžeme pokračovat tady v té cestě. Tak, kde? Proč se mě to? Tak, znova, teď se mě to... Jo, tak, už to jede. Tak, jedeme, postavíme cestu. Kolem tady toho výběhu těch šimpanzů. A mám pocit, že už tam přišla ta gorila. Tak to by bylo skvělý a bylo by dobrý, kdyby se nám objevila, toto je samec, my potřebujeme, aby se nám v tom obchodním středisku objevila ta samice. Tak toto bude dobrý zvíře v tom, že ono je docela atraktivní, takže to zase přiláká další návštěvníky do naší zoologické zahrady, takže bychom potom mohli pokořit, jak říkáme my, z branže, ze zoologické branže, mohli bychom pokořit hranici 6000 návštěvníků, tady si to budeme muset trošku dodělat, ale pojďme se podívat, jestli tady už je ta gorila, je tady vážení, my jsme ji teda měli i v té franšíze, že jo, takže ona to zase taková novinka není, a to je gorilák, pěkně si vykračuje, máš pěknou chocholku, kamaráde, na hlavě. Jo, toto bude asi atraktivní takovej pavilon těch vopičáků, na jedné straně orangutani, na druhé straně gorily. Když se podíváme, jak to tady máš s výběhem, kámo. Terén, no ten teď samozřejmě doděláme, velikost výborná. Pojďme se mrknout, kudy nám můžeš zdrhnout, jejda, mane, jasný. Ale to vyřešíme, tím, že to dáme celý dolů. A tady z této strany, jo, tady to obskládáme těma šutráčkama jako posledně. Takže to bychom měli a pojďme se podívat jenom tak mimochodem do toho obchodu s těma zvířaty. Hledáme lva, hledáme slona a hledáme gorilu. Takže no, orangutánů je tady plno, slon žádnej. A ještě bychom chtěli, nejlíp lvici. Medvěd lední, no tak samozřejmě by se do budoucna hodil, ale momentálně neplánujeme tu zimní zoologickou zahradu. Tu máme za sebou tu zimní část. Co tady máme za problémy? Nízké blaho hrabáče, společnost, ale vás je tady dost, ne hrabáči? Jseš tady sám? Ne, jste tady dva, jeden. To, on je tady schovaný, druhý tady, takže ty hrabáči by neměli mít problém. Hrozníš královský. Zdraví, ty máš nějaký problém, hrozníš? Bych tak... Dívej se, tady máš všecko vynalezený, jen tak by the way. Tady ten tvůj soused, což je smrtonož zmí, tak ten nemá, takže tomu můžeme minimálně zlepšit ten výběh, nebo tu expozici. A kde seš ty had? Vy jste tam blaho. Má problém se společenským blahem. Sociální skupina je totiž příliš velká. Pojďme se podívat, jo, my tam máme moc těch hroznýšů, takže bychom mohli případně jednoho teda vyloženě... Ježišmarja, čtyři jsou tam, jasný, takže to se nám, oni se nám rozmnožili. Dívej se, tak tady tuto a tohoto vypustíme do přírody. Tak, takže tím jsme vyřešili tady ten jejich problém. Co tady máme dál? Tady ty pralesničky, pojďme se podívat, to je samozřejmě, se zdá být jako taky nějaký problém, pralesnička, tady máme
Ne, tady máme toho pavouka, který má s něčím problém. Nemá. Tak, co tady? Jo, tady je ta pralesnička. Expozice, rozvržení expozice, no, neboj se, to s tím ti pomůžeme. Můžeme tam dototropické rostliny, jo, no, vidíš, tady jsme to trošku zanedbali. A rozprašovače, jeden, druhej, třetí. Tak, takže pralesnička by to taky měla mít vyřešený, a ještě bychom mohli zavolat ošetřovateli na cestě. Tak, a tady je nějaká želva. Želva nějaká je vystresovaná, no tak já nevím, z čeho ty můžeš být, holka, vystresovaná. Má se tady úplně nádherně v té zoologické zahradě. Jo, těch želv máme strašně moc, pojďme se podívat jen tak mimochodem, protože ty jsou tady v té poslední části a oni strašně dlouho dožívají, ale dospívají. No a ještě stále nejsou ty naše želvy dospělí. Ty bláho, to je teda zajímavý. Jinak koukáš, jak jsou na tom všecka ostatní zvířata. Tady koukám, máme nějakýho soba, který nám dospívá, což je samice. No, jinak to vypadá, že všechny zvířata, hele, tady ty rozpralesničky, ale ty jsme teďka řešili, takže těm by se to mělo spravit. Jinak všechna zvířata docela v pohodě. Jo, tady ten lév, ano, to jsme si říkali, tomu bychom to měli dodělat. A tady ti to hrabáči jsou taky na tom špatně. No a pak máme tu gorilu, kterou jsme tam teďka dali. Jo, dobrý, ještě pojďme mrknout na výzkumy. Ty výzkumy tam jsme teda taky obrovsky pohli s tím. Díky teda samozřejmě vám, aktivní nemoc máme, mokyplasmóza. Každopádně máme všechny výzkumy na zvířata, které máme, kromě té gorily, vidíš, takže Matouš Bulda hnedka na gorilu, máme vyřešený a my už máme skoro všechny ty nemoce vynalezený, nebo jakoby vyřešený. Takže naším úkolem bude už teďka jenom zase sbírat nový zvířata do zoologické zahrady a ty zkoumat. Nějaký zdroj elektrické energie selhává. Jo, takže to máme vyřešený, tak tady jsme máme za sebou nějakou tu administrativu, jak říkáme my z branže. No a tady první, co uděláme, tak chceme udělat tady tu hloubku toho terénu, protože aby nám neutekla ta gorila. Takže šířka. Takhle. Já to budu muset chvílinku přemýšlet, bacha, dejte mě chvílku. Tak. Takhle. A když dáme teďka toto. Jo, tak to není to, co jsem chtěl. Možná to je to, co jsem chtěl. Tak. Jo, to by možná mohlo být to, co jsme chtěli. Uvidíme. No, to bude ještě zajímavý. Tak, teďka to tady zatlačíme dozadu. Dáme si samozřejmě malý ten rozptyl zpět. Toto. Ajajajajajajajaj. Výběh pro toho našeho goriláka máme hotový. Já nevím, tady mě to ukazuje, že by tady má mohl zdrhnout, ale mám pocit, že to nebude úplně pravda. Uvidíme, buď nám tam uteče nebo neuteče. Tak, takže to bychom měli, tady ještě, co nám tady furt stále, hladoví za zvířata, tady ti luskouni. Co máte za problém, kluci, nemáte jídlo? Tak okamžitě, ať sem na kluše nějakej ošetřovatel a radši přivoláme i veterináře. Tak, tapíři, vy byste tam, jo, vy tady dostáváte jídlo, takže to by mělo být vyřešený. Jo, a... Lev má žízeň, dobrá, a tady ta želva, ta je nějaká vystresovaná. Jo, tak, takže to bychom měli, tady zase trošku jsme to vyřešili a my se pojďme podívat, jestli ještě náhodou nemají
jestli nemají tu samici v tom obchodním středisku, protože ta by se nám hodila. Samice, slon, africký a lev. Takže slon tady není, tady je maximálně sov. A mají tady plno nosorožců. Lev ani lvice tady není, ale je tady ta gorila nížina. Sice nic moc jakoby genetická výbava, když ho porovnáme s tím naším samečkem, momentálně nic, ale to je proto, protože nemáme nic vyskoumaného, si myslím. Pojďme si ji ale každopádně vzít, protože ji potřebujeme. Potřebujeme tady mít páreček, aby on se ten samec necítil úplně sám. Ježišmanko, teď kde to bude pod G. Tak, takže adoptovat, poslat do zoologické zahrady. Můžeme si to pustit. No a tobě to tady musíme samozřejmě, kamaráde, trošku vybarvit tak, jak ty to máš rád, co tam sedíš takovej nakrknutej. Tak, pojďme si dát barvení. Tady. Tak, co tam chcete? Máš moc trávy vysoké, málo trávy, teda moc trávy nízké, málo trávy vysoké. Takže celý to... Jo, to je pěkný, že se udělá hezký počasí, celý to tady přebarvíme. Tak, tady zevnitř. To bude jedna věc. Tak. No a teďka chce podstatně víc půdy, no. Tak máš umít, kámo. Samozřejmě půdu můžeš mít, to není vůbec... Hele, jak jsi tam skočil najednou, kamarád. Jak jsi tam teďka vyskočil. Tak, takže půdu máte a mohl by mít nějaký kamení, to znamená, mohli bychom mu tady udělat nějaký kopeček, jasný. Tak, dáme plusko a dáme to, hops. Tak, uděláme jim tady takovou... takovou vyvýšeninku. To by bylo, teď to zahladíme. No, to je moc veliký na to zahlazování a toto je zas moc malinký. Tak, tady z této strany to hlavně zahladíme, ať oni si tam můžou jakoby vylézt. Tak a pojďme tam dát nějaký šutr. Máme tady nastavený už ty, to je tropický, jasně, tak. Tak. Tady z této strany, skvělý. Tady taky dobrý. Tady si dáme, můžeme si sem dát i nějaký malinko jiný. Tento jsem nemyslel, já jsem myslel, no, tak toto bychom mohli dát. Tak a ještě jsem měl na mysli tady tento. Tak, takže to bychom měli zašutrovaný, tak. Pak chceme samozřejmě dát nějaké ty kameny semka. Tak, to bychom měli a té gorile vlastně můžeme dát víc toho kamení, takže pojďme to tady ještě zamalovat malinko kamením, tady toto. Tak. To je vončo. Jo, dobrý. Takže to je první věc, kterou máme pro ty naše goriláky hotovou. Samozřejmě druhá věc, takhle, pojďme dělat výzkum, samozřejmě, ano, potřebujeme ten výzkum na ty gorily. Když už máme nový zvíře, pojďme ho výzkumat. A Nikola půjde na ty naše gorily, kde pak je máme, asi někde dole, takže dole ne, já jsem je jenom přehlídl. Aha, my už je zkoumáme, tak, no, tak to je moje chyba, pardon. Počkej, mám pocit, že se teďka rozhodl utéct. Pojďme ho sledovat.
Ty by se měl zajímat o samičku, a ne kde jak zdrhnout. Dívej se na něho. Oni jak cítí, že je někde místo pro uteknout, pro to utéct. He, kámo, tak to nic, hochu. To nic. Tak, sice jako zkoušíš to dobře, ale ve špatný výběhu. Já si tady, zkusím si tady udělat jako fotečku, takže... No, tak dobrý, to asi nebude úplně skvělá fotečka. Každopádně, kamaráde, ty si jdeš do přesunu. Takže tady vidím, že tady se mu chtělo vyloženě utéct. A to budeme muset samozřejmě podchytit. Tak, pojďme na to. Šups, gorilák, toto a tady toto je to. Tady je to. Takže pojďme to zkusit tady vytáhnout ty kameny nahoru. Sice mě to tady trošku zničí ten tu vnitřní část toho výběhu, tak jak jsem si ho tady namyslel, ale moc nevím, jak jinak se vypořádat s těma jejich úprkama. Tak, pojďme se teďka podívat, jak to je, a máme to vyřešený. Jo, dobrý, to máme vyřešený. Trošku mě to mrzí, že není z druhé strany vidět to kamení, jak jsme se tady s tím stavěli, chudáci zedníci, ale zase je dobře, že máme vyřešený ty jejich úprky. Tak, a teďka jim tady chceme do výběhu dát samozřejmě důležité věci pro přežití, což je jídlo a pití. Tak, tady dáme pití. Mohli bychom to udělat i takhle. Ne, dáme to sem, ale šlo by to udělat i tam. A, pardon, krmící plošina. Momentálně dáme jenom tady jednu krmící plošinu, ať to máme vyřešený, než by se jim náhodou dostalo, ať nám tady nechcipnou hladem. Tady máme oba dva, tak jak samici, tak samca. Ta samice samozřejmě podstatně menší, to se dalo, pardon, s tím se dalo počítat. A tady vevnitř jim to teda ještě trošku uděláme do té půdy. Protože myslím si, že přesně tak, oni si moc nelebodí v tom zelený. Tak, takže to bychom měli pro naše goriláky. Teďka bychom tam potřebovali dát nějaký ty zeleniska a nějaké to lození. Takže na to se ještě pojďme podívat. Zase to bude ve výběhu. A tady máme to lezení. A toto bude asi pro gorilí malý, ne? Tady, co jsem to tady objevil? Ne, toto ne. Tak, musím si to proštudírovat. Pro gorily asi... Hele, co je toto? Toto je zajímavý, ale toto není pro gorily. Toto je všecko pro... Aha, my máme makak červenolící, proto jsem si říkal, že je to... No dobrý, a když dáme vlastnosti druh gorila... Tak tam toho lezení moc není. Je, já jsem hlupák, ale ne hrabáč. Gorila, tak. A co tady máme? Hele, toto je dobrý. Toto je zajímavý na to lezení. Tak to dáme takhle. Toto trošku ještě otočíme. Posuneme, ať na to můžou vylézt, tak. A tím bychom hodně podle mě pokročili ukončit to upravování s tím lozením pro ty gorily. Schválně se na to pojďme podívat. Jo, to bychom měli vlastně všecko vyřešené. Mají akorát hodně té trávy nízké. Každopádně my jim pojďme udělat ještě nějaký ty zeleniska. Takže příroda, gorila a pojďme na to.
Tak, takže to máme tady, my to dáme do tropického, tady do těch stromů, nebudem si tady dávat ty palmy. Tak, a jsou tady nějaký větší stromy, ne? Přece, jo, tady tyto. Postavíme celý z vlastního. Tak, klasika, tady ten červený stromek, ten tady vždycky udělá veliké parády. Tak. To je ono, ono tady mají, koukám, i nějaký žlutej, tak trošku to probarvíme, ať to teda vypadá. Hele, to bychom mohli dát tady ty žlutý, to ještě nikde nemáme. To je takový speciální odrůda prostě keříku, kterou tady dáme. Tak, to by bylo a trošku to tady prostřídáme i tady s tím červeným, takhle, tak. Jo, jo, tak to je pěkný, to je hezký. Tak, takže to bychom měli, možná bychom tady mohli dát gorilákům i jeden pařez, druhej, nevím, jestli na to budou lozit nebo nebudou. Tak, a tady samozřejmě tady toto. Tak, to bychom měli. Tak, tady ještě. Lekniny tam dávat nebudeme, ale chceme tam dát, hele, toto. Toto tady je, toto je parádička. Toto se tady samozřejmě hodí. Ops, tak. Toto a jo, toto je skvělý. Takže to bychom měli část toho výběhu pro ně. Počkej, počkej. Proč jim teďka ubilo to lození? Ne, dobrý, já jsem se bál, že jim ubilo toho lození. Ne, tak to je skvělý. Takže to bychom měli náš výběh pro gorily. Teďka máme momentálně hotovou tu venkovní část. Takže tu bychom měli a my samozřejmě se chceme jít ještě podívat na toho lva. Je pravda, že tady ten lev je trošku, řekněme, můj takovej vroubek, tady jsme se o něho špatně postarali, nebojte, neleží tady mrtvej, ale on už je teda starý, no, tady my jsme se zabývali dalšíma jinýma věcma, takže tady u lva budeme muset trošku zabrat, každopádně pravda je, že mu musíme teďka dodělat ten jeho výběh, že jo. Minimálně pro tohoto a do budoucna i pro toho dalšího lva, který ho budeme mít. Takže podstatně víc trávy vysoké on chce, takže pojďme to tady zabarvit, ať máš té trávy vysoké, kolik chceš, hochu. Tak. Odděláme mu trávy nízké, tak. Podstatně víc půdy. Takže my vlastně tímto i tak parádi. Jo, počkej, on má moc půdy a málo kamení, tak pozor. Takže toto, tady samozřejmě toto nahoře do kamení, tím mu přidáváme, hele, toto do kamení. Tak, toto celý kamení, tak, to bude vončo. A tady. Tady taky mohli bychom dát kamení. Tady ten krajíček, taky do kamení, super. Tady ještě samozřejmě. Mohli bychom dát tady trošku. Tady bychom mohli dát silnějšího kamení, tak. Tady z té strany ten strom, ten. Se jmenuje, ten mostek bychom mohli udělat pěkně do kamenicka. Tak, málo trávy vysoké, takže musíme přidat trávy vysoké. Tak, jo, takže to bychom měli pro toho našeho lvouna. Tak, teďka tady musíme dodělat ty
kameny, co tady jsme si naplánovali, tak já už ho slyším řvát kluka. Šups, pojďme dát další přírodu, další, no a jak jsem říkal, pomalu se chystám do té, ne tropické, ne pardon, teď jsem to špatně odklepl, tropicky, já si to zastavím. Pomalu se chystám do další epizody, kdybych chtěl udělat, připravuju stavbu velkého pavilonu pro ty slony. Jenom potřebuju, aby se ten slon objevil v té nabídce, zatím se tam nedostává toho slona. No a pro něho bychom potom dělali takovej pavilonek, mám ho namyšlený, už jsem si ho tak nějak jako trošku vyzkoušel, takže by to mělo jít. No ale uvidíme, samozřejmě nebude to dávat smysl, pokud tam žádnej ten slon nebude, to bychom pak neměli komu stavět. Tak, pojďme se podívat, jestli jsme náhodou tady tomu lvovi nezatarasili cestu. Takže pojď nám ukázat, kámo, jak to máš s tím chozením, jo, výborný, dostaneš se všude, kolik máš prostoru, no, hele, tady moc ne, takže tady třeba bychom to mohli trošku zahladit. Dáme si sem to kamení správně, zahlazovadlo, tak to je ončo. A teďka, když se podíváme na tebe, tak jak to máš teďka s chozením? Jo, podstatně lepší. Skvělý, takže to máme. Pojďme se podívat do obchodu se zvířaty, jestli náhodou se tady neobjevil jeden lev, anebo slon africký. Hele, slon africký, tak to 100% berem. No, ty jeho statistiky nic moc, ale potřebujem slona. Jednoznačně potřebujem slona. A co třeba lev? Luskoun, lemur, irbis, gazela. Ne, nevadí, takže to bychom měli a teďka tomu lvovi potřebujeme jednak přístřešek, hele, to bychom mohli udělat tady, ne, já jsem chtěl jiný typ toho, tady tento, tak, tady uděláme přístřešek pro ty lvy, doufám, že se mu to tady bude líbit na spaní, takovou řekněme jeskyni, je dost možný, že on si tam nevleze. Tak, pojďme to zkusit, pojďme to pustit, jestli to ukáže, že to má jako přístřešek. Pojď se na to podívat, kamaráde. Jo, takže to funguje. Takže tady se nám trošku, to nevadí, to tady takhle. Prostě hold, to tady bude zaskládaný. Takže to máme pro něho i přístřešek, hodíme mu tam do toho nějakou tu slámu, ať tam neleží úplně na zemi. A střední, no, to je střední vlk, to je střední lev. On si tam furt ležel dole, tak teď si může ležet tady nahoře. Nahoře dáme si toto, něco nám uhynulo, stáří věkem, luskoun krátko ocasí. Tak to je v pořádku, zavoláme veterináře, rozloučíme se s ním a hopsím do kafilérky. Tak a ještě tady tomu lvovi potřebujeme teda dodělat ty rostliny. Šups, tak každopádně hochu, kdybys odsud udešel, tak bych ti dal tady toto, to by se ti mohlo líbit. Tak to je jedna věc. My to nebudeme mít tady ve stylu těch palem, my si to uděláme spíš do stylu takovejchto rostlin. Tak, pojďme tady, jo, tady ty keříky, to je vončo, keřík ten to vždycky zachrání. Tak. Máme tady někde ty stromy. Takhle. A ještě hele, tady ten žlutej. A to se mě tam nehodí. Tento se nám tam samozřejmě hodí. Ten je jako důležitý. Tak. Takže toto. On toho totiž moc nechce, ale podle mě tenhle. On té zeleně moc nechce. Jasně, že ne. On už má splněný. On toho chce opravdu málo.
De facto už to pro něho máme hotový. Kvalita posledního jídla je špatná a obohacení, no samozřejmě. Tady toto, to jsou obrovský nedostatky, které máme v tomto výběhu. Takže obohacení pro lva. Jedno, už máme 45, jo, já to mám pro gorilu, tak to se ještě omlouvám. Šup, sklepněme si druh lev berberský, tak. Jo, toto on chce samozřejmě. Tady tu vůni toho masa. Tak. A ještě obohacení s travou. Jo, toto. Toto oni mají rádi. No a má to vyřešený, takže nakonec jsme se postarali i o toho našeho lva. Sice na sklonku jeho života. Jo, bych si tady pěkně líže packy, ale nevadí. Ale máme to. Takže lva jsme nakonec udělali, v této epizodě jsme udělali i tu gorilu nížinou. Otevři ty oči. Udělali jsme i tu gorilu nížinou a budeme samozřejmě teda pokračovat. Já bych chtěl udělat toho slona afrického a začít dělat, řekněme, nějakou část té africké zoologické zahrady. Takže v tom se, to bude práce pro ty naše příští epizody. Pojďme se podívat ještě za našima gorilama, co dělají. Ukáž, tady je ta jedna gorila, nebo to je gorilák, jo. Vám bychom tady potom mohli dát nějaký to obohacení, ale to si dáme až v té další epizodě. Takže, díky vám všem za sledování, zamávej, díky za lajky, díky za komenty, no a uvidíme se v další epizodě. Mějte se fajn a zatím čau.